Čau. Takže já jsem Veronika Jandová a momentálně vám budu chtít představit svůj projekt, co se týče zelených potravin a účincích na sportovcích. Jde o to, že bych se vám ráda představila, proč tahle pleťová maska je z mladého ječmene, ano, a je součástí tohoto videa. Jsem vystudovaná ekonomka. Toto povolání mě malinko minulo. V současné době se naplno věnuju zeleným potravinám, jakožto marketingu spojený s nimi. Pracuju s těmito zelenými potraviny od firmy Greenways a vlastně dostala jsem se k ním zhruba před 2 rokama, kdy mi dodali mi spoustu energie a odstranili chronicky opakující se angíny. Proto s nimi momentálně pracuji a mám je na každodenním jídelníčku. V podstatě já řeknu něco o sobě, jak jsem řekla, jsem ekonom, ale co se týče dalšího mého využití, tak současně jsem fitness instruktorka, trenérka a cvičitelka, cvičím děcka, všestrannost, dlouhodobě působím v Sokole, cvičím ženské posilování a nejenom to, vlastně dlouhodobě jsem závodila v karate, v kumite, to je vlastně kontaktní souboj a zhruba tak 16 let jsem prováděla karate a v současné době už ho nedělám a věnuju se dalším možným fitness programům a fitness cvičení, ale v současné době se hodně zajímám o sebe sama a o svůj osobnostní rozvoj a v současné době mi právě tyto zelené potraviny a spolupráce s Greenways dává obrovský smysl a napomáhá mi posouvat se obrovským krokem vpřed. OK, takže jdeme na to. Následující ukázce se dozvíte vlastně, nebo ne ukázce, prezentaci, o co mě tady jde. Jedná se o zelené potraviny a právě účinky na zelené sportovce. Takže čau, užijte si to a berte to jako můj první prezentační příspěvek na web. Takže děkuju za pozornost a věřím, že se vám to bude líbit. Čau. Tak a teď se dostáváme k prezentaci. Je to vlastně využití zelených potravin ve sportu. Zde vidíme osnovu této prezentace. Takže budu se bavit o zelených potravinách, o jejich významu, o využití těchto zelených potravin, kde se vlastně vzaly, o jejich účincích, o využití zelených potravin především při sportu a proč právě zelené potraviny od firmy Greenways. Význam zelených potravin. Co to vlastně je ten význam těch zelených potravin? Především odkyselují organismus, protože nezdravá kyselost nebo naopak prospěšná zásaditost organismu je výsledkem vlastně stravy, jídla, kterým my se stravujeme, který jíme. Tyto zelené potraviny vlastně navrací zásadité prostředí do těla. Je to jakousi prevencí proti civilizačním chorobám. Je tady velká přítomnost chlorofilu. Chlorofil je vlastně vysoce protizánětlivý, také pomáhá tělu vyživovat, zbavovat se těžkých vlastně toxinů, vyplavuje je z těla. Zároveň zelené potraviny zpomalují projevy stárnutí, podporují růst vlasů, nehtů, zlepšují pleť a zlepšují imunitní systém. To vše, protože mají opravdu výborné složení, co se týče vitamínu B a spousty dalších. Vlastně, co se týče zakyselení organismu, tak správné zakyselení organismu, nebo spíše řečeno odkyselení organismu, by mělo být v hodnotách zhruba mezi 7,4 až 7,45 pH krve. V podstatě měří se zásaditost organismu zhruba na stupnici škály od 0 do 14, kde 7 je zhruba neutrální zónou. Od 0 do 7 je prostředí kyselé a od 7 do 14 je prostředí zásadité.
Na tomto snímku můžeme vidět kyselinotvorné potraviny. Jedná se především o cukr, který je nejhorší z těchto kyselinotvorných potravin. Je to v dnešní době velká příčina toho, proč lidé trpí obezitou. Dalším takovým strašákem je tabák, nebo léky a antibiotika. Tyto vlastně kyselinotvorné nejenom potraviny, ale i léky můžeme považovat za nejhorší z těchto kyselinotvorných prostředků, které dostáváme do těla. Dalšími jsou rafinovaná mouka, výrobky, ale i živočišného původu, maso, kofein, alkohol. V podstatě Otto Heinrich Warburg obdržel Nobelovu cenu za objevení základní příčiny vzniku rakoviny. Ano, je to tak. Pokud je tělo dlouhodobě překyselováno, je v něm dlouhodobě vysoce kyselé prostředí, vzniká v něm prostor pro rakovinu. Zásadotvorné potraviny. Patří sem ovoce, klasická zelenina, ale i celozrnné obiloviny, mandle, chlorofil, který bereme právě i ze zelených potravin, voda, přirozeně i cvičení a přírodní med. Cvičení není zásadotvornou potravinou, ale cvičení, které je prováděno pravidelně, dostává pravidelný přísun kyslíku vlastně do těla, který je rozdváděn po celém našem organismu. Většinou lidé, kteří jsou nemocní, by měli správně konzumovat 80% své stravy zásadotvorné, aby se rychleji dostali ze svého onemocnění. Ječmen, neboli mladý ječmen. Mladý ječmen, protože je sklízen, než doroste 30 cm. Jedná se o ječmen, který je extraktem z ošťavněného listu tohoto ječmene a je usušen do 31 stupňů Celsia. Tento ječmen je zbaven celulózy, který obsahuje list ječmene. Proto jeho využitelnost je zhruba 98%. Původem je z Utahu. Je pěstován na vyschlých minerálních jezerech, takže má opravdu velmi velké množství minerálů a vitaminů. Zrychluje metabolismus, který vlastně tím pádem je podpořeno pravidelné vyprazňování. Jeho rychlá vstřebatelnost se velice rychle objeví na obrazu krve, kde můžeme například zkoumat nedostatek železa nebo také zvýšený cholesterol. Zvyšuje dále energii, protože obsahuje vysoký obsah hořčíku a B6 a spoustu dalších vitaminů. Ječmen obsahuje 24 enzymů, takže je výborným vyživovatelem našeho těla, ale i krásně regeneruje. Uzdravuje například postižené právě s hypertenzí, cukrovkou nebo vysokým cholesterolem. Velmi dobře působí i z vnější strany jako obklad na ekzemy. Druhou zelenou potravinou je chlorella pyrenoidosa. Je to 100% sladkovodní řasa, která pochází z Tajvanu. Je pěstována v obrovských vodních nádržích a detoxikuje organismus. To znamená, že z něj odvádí plísně, těžké kovy a toxíny. Ve vyšších dávkách působí jako přírodní antibiotikum. Uzdravuje chronicky především opakující se nemoce nebo například ekzemy. Obsahuje vysoké množství bílkovin a vlákniny. Co se týče zelených potravin, tak obsahuje méně enzymů než ječmen, zhruba 8. Využití zelených potravin při sportu. Budu se teď bavit o ječmeni a o chlorele od firmy Greenways. Vlastně ječmen nahrazuje jontový nápoj a BCAAčka, které při svém výkonu používá spoustu sportovců kvůli tomu, aby zlepšili svůj výkon a v podstatě, aby zabránili takovému zakyselení těla a aby mohli rychleji sportovat. Nebo spíše dříveji sportovat. Spolu vlastně ječmen s kokosovým olejem nebo s kokosovou vodou či s kokosovým mlékem dodává velký příliv energie. Odbourává velmi účinně kyselinu mléčnou, která se hromadí ve svalech, které byly zatíženy cvičením. Urychluje velmi rychlé regeneraci, tím pádem regenerace netrvá tak dlouho, jako kdybychom nepožili ječmen. Velmi úspěšně obnovuje kloubní vazivo,
a je to tím pádem kloubní výživa. Snižuje riziko poranění. V podstatě, když se podíváte na následující gráfek, vidíme na ose X čas a na ose Y úroveň výkonu. V podstatě vidíme-li klasicky, když zatížíme tělo, dochází k následné únavě po výkonu. Proto musí být bezprostředně potom zahájena relaxace, která podpoří vlastně superkompenzaci. Co je superkompenzace? Zjednodušeně jedná se o zlepšení kondice a úrovně energetického potenciálu v důsledku vlastně předchozích tréninků. Tady vidíme zelenou křivkou zobrazeno. Promiňte za tu nerovnost této křivky, nejsem dokonalým umělcem. Vidíme tady, že ječmen vlastně po zátěži snižuje vlastně tu hloubku té únavy. Tím pádem my nejsme po výkonu tak unavení a relaxace mnohem kratší. Tím pádem nám stačí vlastně mnohem kratší čas na to regenerovat a máme mnohem vyšší superkompenzaci. A následně můžeme zahájit opět zátěž na vyšším vlastně úrovni energetického potenciálu. Využití chlorely při sportu. Chlorela může nahrazovat proteinové doplňky, které berou většina sportovců, protože obsahuje 58 gramů bílkovin na 100 gramů chlorely. Podporuje také růst svalové hmoty. Při odřeninách se může nadrolit do rány a rána se rychleji zacelí. V podstatě chlorela má široké spektrum aminokyselin, proto vlastně podporuje ten růst té svalové hmoty. Snižuje riziko poranění, protože chlorela působí i proti stresu. Z chia semínky působí výborně na klouby, šlachy a vazy. V současné době mám od nejmenovaného zdroje potvrzeno, že na letních olympijských hrách v Rio de Janeiro olympijský vlastně tým sportovců v podstatě jede na zelených potravinách od Greenways. Proč právě zelené potraviny od firmy Greenways? Protože je to česká firma, která je na trhu už 15 let a pouze se dvěma produkty. Jsou obrovsky kvalitní a v současné době jsou nejkvalitnějšími zelenými potraviny na českém trhu. Obsahují také nejvíce chlorofilu na tomto trhu. Zhruba v 10 gramech ječmene je 150 mg. A co se týče chlorely, je zhruba 280 mg chlorofilu a pro srovnání se špenátem je to asi 11 mg. Ječmen má také největší počet enzymů, karotenoidů a bílkovin na trhu, což znamená, že v létě máme krásnou pleť, která se rychleji opálí a zamezuje se v podstatě tímto způsobem i rychlejšímu spálení. Ječmen obsahuje zhruba 28 gramů bílkovin na 100 gramů ječmene a má 24 enzymů, jak bylo zmíněno v předešlých slajdech. Chlorela má opět nejvyšší procento bílkovin a enzymů na trhu spolu s přítomností vitamínu B12. To procento těch bílkovin, jsem říkala v předchozích slajdech, je to zhruba vlastně 58 gramů na 100 gramů chlorely. Co se týče enzymů, má jich 8 a vitamin B12 je velmi důležitý pro vegany a vegetariány, kteří omezují konzumaci masa. Obsahují také velké množství kyseliny listové, která je obsažena právě ve větším množství v ovoci a zelenině. Bohužel však my klasickou konzumací pouze zeleniny a ovoce nejsme schopni v takovém množství kyseliny listovou do svého těla dostat, tak aby zabezpečilo například i správnou plodnost ženy, která je podporována právě kyselinou listovou. Navíc nově je zde získaná také certifikace ISO 9001 a nabízí Greenways nejen právě zelené potraviny, ale pro mě jsou i finanční jistotou. Tak, často se setkávám s velmi důležitými dotazy. V podstatě, k čemu ty zelené potraviny jsou? Takže to už bylo v této prezentaci řečeno. Jaký je rozdíl mezi ječmenem a chlorelou?
to bylo také řečeno, vlastně ječmen je takový tatínek, který vyživuje, a chlorela je taková maminka, která vlastně čistí tělo. Slouží to vlastně jako náhrada stravy, tyto zelené potraviny? Ne, neslouží to jako náhrada stravy. Může to posloužit jako hlavní výživný kanál při třeba detoxikaci těla nebo při různých očistných kůrách, kdy člověk může jíst jenom zeleninové šťávy, nebo různě při onkologických onemocněních může člověk vlastně spotřebovávat nebo využívat právě těchto zelených potravin. Musím je užívat neustále? Moje odpověď je na tohle spíše otázka. Jíte zeleninu také pořád, nebo ji vyřadíte někdy ze svého jídelníčku? Jste často nemocný nebo jste unavení? Pomůže vám to? To je taky jedna z častých otázek, která se ke mně dostává. V podstatě ano, pomůže. Co se týče nemoci, tak jak jsem říkala, proti chronicky opakujícím se nemocem onemocnění vlastně působí pozitivně chlorela. A co se týče na únavu, krásně vyživuje ječmen. Kolik stojí zelené potraviny? Tak zelené potraviny vycházejí přibližně na 20 korun na den, jak ječmen, tak chlorela. A tím pádem jejich výdrž jednoho balení je zhruba na 3 měsíce. Tím pádem celková cena je 1150 korun. Proč já jsem si vybrala právě Greenways? Protože vlastně mi dávají nejenom zdraví, ale podporuji vlastně dobrou věc a dávají mi i finanční jistotu. A nejenom to, ale pohybuji se v krásném kolektivu úspěšných lidí, který mě den ode dne čím dál tím víc motivují. Tímto vám děkuji za pozornost a následující citát vystihuje vše, že vlastně každý člověk je stavitelem svého chrámu, kterým je jeho tělo. A já jsem si to před chvilinkou upravila asi tak, že každý to bere úplně jinak, že každý člověk je stavitelem buď svého chrámu nebo krámu. Vemte si to každý, jak chcete, mějte se hezky a zeleňte. Tak jo, díky. Pokud se vám prezentace a video líbilo, tak dejte palec nahoru pod moje video a budu moc ráda a těšit se u dalších sledování. Čau!